Právě v těchto dnech začínají lidé odstraňovat vánoční výzdobu a s tím je spojena i likvidace vánočních stromků. Obyvatelé Uherského Brodu ale nemusí mít strach o to, jak se stromečkem naložit. Technické služby ve městě jsou totiž na tuto povánoční akci plně připraveny. Vánoční stromky lidé můžou dávat ke sběrným místům vlastně na popelové nádoby a na, ke kontejnerovým hnízdům. Kam je nemají dávat? Nikam jinam, ať zbytečně s tím nemáme práci navíc. Další možností je také odvoz stromečků do sběrných dvorů. Jejich provozní doba byla upravená už v listopadu loňského roku a každý všední den jsou zpřístupněny do 17 hodin. Co se týká nákladů na odvoz vánočních stromečků, ani letos se město nebojí velkých investic. Ty více náklady jsou řádově tisíce korun. Ten svoz řešíme v rámci údržby města, takže nějak to nevyčíslujeme samostatně tuto akci. Svoz vánočních stromků bude probíhat ještě v příštím týdnu, a to v úterý a ve čtvrtek. Problémy s umísťováním stromků nebyly. Lidé respektují naši žádost a dávají stromky opravdu tam, kam mají. Takže děkujeme za to.